Takže je tady třetí start, druhý rozjížděk junior buggy. Tak, měli jsme dvě červené vlajky, teď jedeme po třetí a Martin Vaculík jde zase do vedení, hned za ním je Daniel Pitloun a Eliška jde na třetí pozici, povede jí perfektně start. A pak teprve jsou Italové, Leda a Giuseppe. Leda je za Eliškou, Giuseppe je ještě za Ledou. Takže první tři místa naši borci. Vaculík, Pitloun, Pitlounová. Tak hlavně neudělat chybu a držet full gas. Hoši vepředu drží Eliška. Eliška s nima drží krok skvěle a nepouští k sobě Italy. Martin tam měl zaváhání, Dan se s ním teďka kontaktoval po druhý. Naši kluci se tam dvakrát ťukli, protože tam Martin udělal chybu v zatáčce a Daniel do něj přijel zezadu. Ale ustáli to jedou. Eliška dotáhla bráchu Daniela díky těm strkanicím, co tam hoši měli. Ale Italové vůbec nedotahujou, Italové ztrácí, jak Leda, tak Giuseppe. Takže ve vedení stále Martin Vaculík, druhý je Daniel Pitloun, třetí je Eliška. A Eliška se fakt jako Daniela drží. Vůbec nestrácí. Počasí je nádherný. Už se udělalo závodnicky krásně a Martin Vaculík je zase na té louce, kde už dneska pojíždějí. Takže Martin se propadnul na třetí pozici až za Elišku. Eliška to tam tu zatáčku ustála a Martine, Daniel ve vedení. Eliška druhá pozice, Martin třetí. Italové potom až někde daleko vzadu, takže my jdeme na naše. Ale on tady má Leda problémy s motorem a teď se z něj zakouřilo, takže to nevypadá zdravě, ta barva. Martin už útočí na Elišku. A Leda, Valentino Leda opouští tuto jízdu, vyjel úmyslně na mes, aby ho nepřekážel v trati a je po motoru. A ve vedení je stále Dan. Nedělá chyby. Tam vzadu je to prej jako těžký a tam je maso bahna. Dan si to projel, Eliška se přetáčí do protisměru, Martin do ní naboural. Eliška je pozadu na louce, Martin odjíždí, Eliška odjíždí taky, tak si zase vyměnili pozice a pokračují dál. Tak si tam udělali trošičku takovou pouťovou atrakci. A tak to je jízda plná zvratů. Nevím, jestli Eliška nemá nějaké poškození na bubině po té ráně zezadu. Pouze má utrženou zástěrku, to vypadá. Takže nebyla to ale Martinova chyba, protože Eliška se tam přetočila a Martin už nedobrzdil a prdnul to do ní. Díky tomu si vyměnili pozice a jedou dál. Je to skvělý, aspoň nějaký koření těch závodů. Takovýhle strkanice, není to tak nudný, ale Eliška začala ztrácet, zvolnila, jestli pociťuje nějakou chybu po té ráně na autě, protože už nedrží to tempo, ale jede. A je to důležitý, jede, zpomaluje na tu zatáčku a zase je Eliška, je na louce, ale už je zase zpátky na trati. Eliška zase jela do lesa, ale vrátila se. Říkali, že to tam je blbě vyježděný zatáčka, že to tam vynáší až na louku. Eliška je tady už stále na třetí pozici a Daniel získal obrovský náskok. Takže když se nestane chyba, tak už ho Martin těžko dostihne. Přiblížíme si je. Eliška na třetí pozici, Daniel už tamhle vzadu u lesa na vedoucí pozici.
A je tady šachovnice. Poslední metry. Daniel Pitloun vítězí v druhé rozjížďce. Dvojku bere Martin Vaculík. Třetí pozice. Eliška Pitlounová. Až tamhle někde vzadu je čtvrtý. Giuseppe, italský závodník. Valentino Leda nedojel tuto jízdu, explodoval mu motor a druhý Giuseppe ani nenastoupil do této opakované jízdy, takže byla to krásná jízda.